Dobrý večer. No, tak zhodnotit utkání. Bylo to velice těžké utkání, si myslím, nejtěžší, co jsme tady měli po Spartě. Jsou to mladí kluci, kteří hráli výborný zápas, jsou moc šikovní, musím uznat. A ten výsledek se nerodil vůbec lehce, ale jsme rádi, že jsme to zvládli a šli jsme si za vítězstvím, i když soupeř fakt měl nějaké šance, ale naštěstí jsme to zvládli a máme 3 body, které jsme strašně chtěli. Dobrý večer, Kubo. Můžete pár vět k těm dvěma gólovým situacím? Vy jste byl v podstatě první postavou u obou. No, tak první jsme získali balon na útoční polovině a Ševa mi to hezky dal do strany. Já jsem si to prostě jenom převzal a chtěl jsem rychle zakončit, což se povedlo a gólmanovi to podjelo pod rukama, ze štěstím to tam dojelo. Takže ten gól padl ze štěstím, ale myslím si, že jsem si pro něj šel. A druhý jsem už myslel, že už bude gól. To jsem přesně chtěl udělat, že se obtočím okolo stopera a vystřelím, ale gólman to nádherně chytil. Fantastický zákrok, ale naštěstí to vypadlo k Hláďovi a ten to jenom doklep, takže obě ty situace probíhaly, jak měly, akorát škoda, že ta druhá neskončila gólem, ale pro mě teda hlavně, že Hláďa to dorazil a byl na správném místě a že ten zápas jsme zvládli a vyhráli. Trenér tady před vama před chvilinkou trochu žehrál na ten trošku nepovedný vstup do zápasu, čím když si to vysvětlujete, že vás v úvodu přehrávala? Samozřejmě, tak říkám, Vlašim hrává výborný fotbal, jsou to mladí šikovní kluci a ale my jsme to zvládli a zkušeností jsme to projeli a zvládli jsme to. V tom závěru nezatrhnulo by vás trošku, když se tam Vlašim přijí, myslím, po zákroku Honzy Hladíka dožadovali penalt. Tak samozřejmě zatrnulo, tak já jsem vlastně střídal v 90. minutě a ty minuty na lavičce jsou nepříjemné, radši bych byl na hřišti a vůbec to neutíká. Samozřejmě mi zatrnulo, ale rozhodčí to neodpískal. Nevím, prostě asi teda to faul nebyl a my jsme vyhráli. Vy jste si zase vylepšili tu pozici v tabulce, do reprezentační pauzy chybí ještě jeden zápas, tak asi. Tak samozřejmě spokojenost mi. Ne, tak spokojenost, tak my jdeme zápas od zápasu a snažíme se prostě ty zápasy zvládat. Už 2x jsme ztratili doma Smolně, takže tohle pro nás byl důležitý zápas, aby se to neopakovalo a my jsme si pro to vítězství šli a myslím, že to bylo vidět. Jestli dám, můžu už teda s malým odpěním předstihem, ten zápas na Dukle bude ve vašem, jak jste jednou tady říkal, neoblíbeném čase dopoledne. To byl minulý týden taky, ale my se na to musíme připravit a už takhle budeme rád po třetí, tak doufám, že už to bude lepší a na téhle čas si nějak zvykneme a je to pro oba stejný, takže si s tím musíme poradit.